Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás zpět u televizních obrazovek Time to Race. Od mikrofonu vás zdraví CCR, Cabadaj a spolu se mnou tady ve studiu také Zoty a čau Zoty. Čau Cabi, zdravím všechny diváky u další neděle na TTRku z kategorii Pro. Tak doufám, že se všichni diváci vrátí taky na naše vysílání. Viděl jsem, že v Rookies bylo dokonce 70 diváků, takže doufám, že i nám tady v Pročku se povede dosáhnout tohletoho počtu diváků. Díky moc Janho 1972 za follow, díky moc. A vítej na Time to Race. My budeme za malou chviličku se přepínat do první části kvalifikace. Teď už tam máme takový malý preview, ale dříve, než se přepojíme na trať, tak se ještě pojďme podívat na to, jak vypadá aktuální pořadí jezdců v šampionátu. Na první místo se posunul Sky Leventix, má 216 bodů, za ním je TTR Bobo, má 213 bodů, tady se omlouvám, chybička se mi tam vloudila, chybí tam ta ztráta na Leventixe. Dále je tam Toby, ten má 197 bodů, trošičku stáhnul tu ztrátu po vítězství v Itálii. Na čtvrtém místě je tam TTR Tondis, vidíte tam i nové gamer tagy nebo nové ty předpony, co jsou tam u jezdců. Dále je tam na pátém místě FG Mirec, 103 bodů, potom větší propast. Na šestém místě TTR Pates, další změna Niku, 73 bodů. 65 bodů má Mr. Kubais, na osmém místě Rom Ludlo, má 61 bodů. Na 53 bodů má na devátém místě NR Romeo. A uzavřeme pořadí jezdců desátým místem Markus, který má 29 bodů a stejný počet má také na 11. místě TTR Devir. No a pojďme na týmy. V pořadí týmu se nic nezměnilo, nadále vládne Aston Martin 344 bodů, McLaren má 269, na třetím místě Alpine 197 bodů, Mercedes čtvrtý má 138 bodů, 103 bodů má Ferrari, dále tam Williams, Haas, Red Bull, Alfa Tauri a potom ty týmy uzavírá Alfa Romeo a v podstatě Alfa Tauri a Alfa Romeo mají shodně po 14 bodech. Tak, já se honem rychle podívám do chatu. Jaho 1972 bylo obsaděné, tak jsem musel dát Janho. Jo, Jaho bylo obsazený, tak si musel dát Janho, jasný. Tak i to moje přeřeknutí vlastně bylo v podstatě v pohodě, protože si ho chtěl, ale bohužel už to bylo obsazený. Děkujeme Dobrotovi za 100 bytíčků. No a já si myslím, že už se určitě přesuneme teďka kompletně na trať, na okruh Soči a já doufám, že Zoty si určitě připravil nějaké informace, zákulisní informace třeba okruhu v Soči a jaký okruh nás dnes čeká. Tak Soči se nachází vlastně v olympijském parku. Probíhala tam vlastně, myslím, že to byla zimní olympiáda, takže vlastně v tom areálu mezi těma jednotlivýma halama, kde nějaký plavecký bazén tuším, nějaké hokejová hala kolem toho vlastně, nebo kolem té trati je naskladaná. Takže je to vlastně takový, dá se říct, trošku možná i městský okruh. I když je to vlastně v takovém obrovském areálu, není to přímo v součástí nějakého města. Ta trať je celkem nová, není dlouho v kalendáři. A vlastně v Petrohradu se dříve jezdilo, to byla trať starší v Rusku, tam se jezdilo na začátku vlastně 20. století. A ta nová trať vlastně je celkem taková rychlá, zradná. Já si zkusím najít nějakého jezdce, kterým jsme se podívali vlastně jeho očima. Tady mám v Outlapu Bobo Gamese. Tak jestli tě můžu Cabi poprosit. Určitě. Tak Bobo Game se nám blíží teďka do vlastně těch posledních zatáček okruhu v Soči. Teďka najíždí na tu dlouhou
cílovou rovinku. Tady se vlastně moc vyloženě nevyplatí ani mít pole position v Rusku, když to řeknu blbě. Vyplatí se samozřejmě, protože budete první, ale tady ta rovinka opravdu, jak můžete vidět, je tak dlouhá s tou jednou zatáčkou, že tady, když ti vozidla i bez DRS se hitnou za váma, mají steep stream, tak tady většinou ten jezdec startující z pole position na ní nikdy nezůstane. Tady je taková dlouhá tahle levá zatáčka, ta se jede na plný plyn. A potom následuje hnedka brždění a taková středně rychlá práva. Tady vlevo je právě ten plavecký bazén, tuším, jste mohli vidět. Teď nás čeká rychlý průjezd dvěma pravýma zatáčkama, ono se to nezdá, ale tady ty rychlosti se pohybují taky kolem 180-190 km za hodinu. Můžete vidět, že ta trať je celkem hodně rychlá, ty zatáčky jsou skoro pravoúhle, většina z nich. Je to velice náročné na přesné brždění, na to, abyste na výjezdu mohli zrychlovat co nejdříve. Tady je druhá DRS zóna, v téhle zatáčce. Tady je taková technická pasáž, teďka, která vlastně začíná ten třetí sektor tou technickou pasáží. Podjezd pod mostem. Tady je to taková pomalá kombinace esíčka, ale ono, ta první zatáčka jde tak trochu přes kopec. Není to moc vidět, ale je tam takový zhub. Tam opravdu, když zabrzdíte moc pozdě, zablokují se vám kola, tak se tam svezete a do té další máte špatný výjezd a tady se to celkem může nevyplatit, protože jsou tu pak dvě rychlé zatáčky, tam když tu rychlost nemáte, tak ztratíte hodně času. A Bobo Games se nám tímhle kolem vlastně posunul teďka na třetí místo v pořadí před svého stálového kolegu Tondise. To bylo jedno kolo na okruhu Sochi v podání Bobo Games, já jsem takhle zvyklý mu říkat, už má teďka nový gamertag TTR Bobo. Ten novodobý okruh tady v Soči se jezdí od roku, já jsem tady pouštěl do streamu, 2014, takže poměrně mladý to okruh. Se teďka pojďme podívat na nějakého dalšího jezdce. Máme na trati 17 jezdců a bohužel už nám tam nepokračuje Ayrton Senna, nebo se možná jenom odpojil, uvidíme ještě. Každopádně... Těžko říct, tam je v sektoru 2 jsou žluté vlajky. Nevím, co se tam úplně stalo. Jestli tam byl někdo jenom mimo trať, nebo je tam právě některý z těch vozů druhý, třetí sektor. Asa Rider retired, tak taky nevím, teďka si už se... Ale je z 10. místa, no, úplně si nemyslím, že by se odpojoval teďkom. I když vlastně to je první část, takže tam vlastně první 15 je v pohodě. Tak Papagáj je teďka v cíli s časem 1.38.215, takže to bylo takové zahřívací kolo, si myslím, jeho podání, ale uvidíme, jak se mu bude dařit tentokrát. Myslím, že ještě do toho dalšího kola stihnul let. Podívám se, jak je na tom ještě s benzínem, tak benzínu má ještě dost, takže ale už má kolo invalidated, teďka jsem si toho všimnul, omlouvám se, takže Papagáj bohužel toto kolo už vypouští, ale Jirka Video má ještě rozjeté dobré kolo a v prvních dvou sektorech se zlepšil, takže uvidíme, jak se mu zadaří v tom posledním sektoru. Jirku jste mohli před malou chviličkou ještě vidět při komentování kategorii Rookies a máme ho v cíli a dokázal se vylepšit na 15. místo, takže odsunul Senu na to nepostupové místo, takže Jirka Video to zvládnul na poslední chvíli. Pěkně. Tak já to u nás tady v komunitě, to asi ne všichni, co tady sledují, budou znát, my tomu říkáme na Pepánka. Protože to je klučina, který vlastně, on jezdil taky Formule, teďka jezdí ACCčku s náma. A ten je specialista, já jsem nezažil závod, kdy on v posledním kole by tam nepraskl nějaké kolo, kde se vždycky dostane na první nebo na druhé místo, prostě když si všichni myslí, že už prostě je hotovo. Takže ten je na to fakt expert, takže to bylo takzvaně na Pepánka, to tam Jirka poslal. Takže tady máme postupovou 15. A bohužel do další části se nepodívá Ayrton Senna a Papagáj. Vidíme, že první pětice jezdců dokonce na medium pneumatikách. Kluci už si v té první části to chtějí osahat. Tráť
A myslím si, že určitě budou chtít už tu té strategii přemýšlet v druhé části kvalifikace. My už jsme se o tom bavili v minulém vysílání, kdy se plánuje, že by se tohleto pravidlo zrušilo. To znamená, s těmi pneumatikami, s kterými zajedete v druhé části nejrychlejší kolo, že s nimi musíte nastoupit do závodu, tak se plánuje, že se bude rušit. Já myslím, že to je, jako není to možná ještě oficiálně, ale myslím si, že už to jako, co jsem tak pochopil, co jsem četl. Takže to už je skoro hotová věc. Že to jako by mělo zamíchat právě těma strategiema trošku různýma. Budou samozřejmě záležit taky, jak... Protože oni mají kam... Myslím si, že v F1 je to tak, že mají daný počet pneumatik na závod, nebo určitě to tak je. A ty pneumatiky vybírá jako kdyby Pirelli ty směsi, protože jsou různé ty C1, C23, C45, já nevím. Takže taky záleží na tom, kolik budou mít třeba pneumatik na víkend a potom vy v té kvalifikaci nebudete moc jet každou tu její část prostě třeba na té měkké sadě čerstvé. Takže to bude taky taktizování už tam a potom do závodu to bude jako podle mě hodně zajímavé, kdyby to zrušili, tak si myslím, že to jenom ještě tomu pomůže v tom, aby to bylo trošku i přes ty boxy ještě různě zajímavé. Věřím tomu. Tak tady už vidíme, že z boxu vyjeli za sebou stájoví kolegové TTR Bobo a Tondis. Děkujeme Drbovi 75 za follow a vítej na Time to Race. Právě sledujeme druhou část kvalifikace kategorie F1 Pro na Xboxu na Time to Race Online Championships. Určitě si myslím, že možná, že tady uvidíme už teďka v tom prvním kole nějakou týmovou spolupráci Tondis, Bobo Games, určitě Sky11tix s Romem, taky se tady budou chtít nějakým způsobem potáhnout a minimálně si to vyzkoušet na tu závěrečnou část kvalifikace. Přece jenom Bobo a Tondis, to jsou jestli stop 5ky, stop 10ky, takže ty by neměly mít problém se dostat do té závěrečné části kvalifikace, že asi tady se tolik tahat nebudou potřebovat, ale uvidíme. No, teďka v druhém sektoru jsem tam viděl Alpine roztočený a nejsem si jistý, jestli to byl Toby a nebo to byl Jirka, teďka si nejsem jistý. A jinak k tomu, co jsi říkal, tak Tondis už vlastně s Bobem si, myslím, v té předchozí kvalifikaci to zkoušeli, co jsem viděl. Tam v té části zrovna, kde jsem já to zachytil, tak vlastně Bobo tahal Tondise, pak mu uhnul před tou, za tou druhou DRS zónou. Takže už si to určitě zkoušeli a myslím si, že proč to nevyužít v rámci toho, když máte v týmu dobré vztahy, tak si myslím, že to není vůbec problém a Tondis s Bobem určitě mezi sebou žádný problém nemají, ti spolu jezdí dlouho a myslím si, že ti jsou spolu spoko, fungují skvěle, co se týmu týče. To fakt jako musím říct, mi přijde teda aspoň z toho, co jsem mohl zatím vidět v sezóně, takže si myslím, že to bude dobrý, no. Že si pomůžou a že to zase může vytáhnout klidně do té první řady nebo do druhé maximálně. Tak v prvním sektoru Asta Rider zatím nejrychlejší 33.498, ale teďka si nejrychlejší mezičas sebral Bobo Games 33.133, takže o 0,2 rychlejší. Postupně nám tam naskakují ty mezičasy, pardon. Já si tam přepnu na Ašu, který už je teďka v druhém sektoru 31.833, Tondis 31.842. Plusy jsou tam těsně s těsným rozestupem. Bobo Games 31.603, takže tam bylo o další 0,2 rychlejší než Asa, mezi tím Irso 1.32.062. No, pojďme se podívat, kde se zastaví časomíra u Aši. 1.32.345 a rychle přepneme na Boba. Tak, tady ho máme, má před sebou poslední zatáčku. Adrian se teďka taky posunul na páté místo. A Bobo Games 1.31.256, takže zatím první místo. Přehledem. Kontroloval jsem se, aby všichni jsou na červené sadě. Nikdo není na žluté, momentálně na trati. Výborně, já to tady ještě doplním i pro diváky graficky. Přidal jsem tam tu infografiku, kdo teďka zajel to svoje rychlé kolo, tak jaké mají pneumatiky a jak jsi říkal, tedy všichni mají softy.
obklepuje teďka Jirka video, na boxech je Romludlo, jako Filizard vyjíždí z boxu, podíváme se na Johnnyho, který teď rozjel své rychlé kolo, 33.555, zhruba půl vteřinka ztráty na nejrychlejšího Sky Leventixe, který teďka zajel čas 1.30.720. Pardon, promiň, Sabi, tady jsem teďka sledoval Romea a ten tam vlastně před, nebo po tom druhém DRS úseku, když tam projížděl tu kombinaci těch zatáček, tak byl, jakože nekecám, že byl úplně bokem, jak mu to ujelo. A stihl to nějakým zázrakem ještě za pomocí asi pletení vanočky rukama a měl tu nohu dobře na tom plynu, tak to tam srovnal úplně neskutečným způsobem. To byl jako profi drift. Já mám takový dojem, že Romeo plete ty vánočky snad každý závod. Mně se taky zdá, že minule jsme se taky tam divili. A zase to tady trošku, ona si zahřívá gumy, že by to dělal možná schválně, ale to asi nejde do boxu, takže myslím, že jde vyměnit kombinézu a... Oh, ale on ty boxy malem netrefil. Probrzdil, malem se vrátil zpátky na trať. No, tak to asi nebylo úplně to, co Romeo potřeboval. Mezitím jsme viděli Johnnyho, jak se posunul na 11. místo, 1.32.968 a na nejrychlejšího Skyline, ty se ztrácí přes 2 vteřiny. VT teďka na 12. místě, já se přepnu na Jirka videa, naše AKčko. Mně se zdá, že po 31 je první, kdo se dostal na Skyline. No a uvidíme, teď jsou všichni jestli skoro v boxech, tady vidíme. Jak se ty formule pomaličku zvedají na zvedáky, zatlače v jednotlivých garážích, tady v Mercedesu, McLarenu. A za malou chvilku si myslím, že vyrazí jezdci na ty další rychlé pokusy. Jeden, možná dva, ale myslím si, že spíš jeden. Někdo už nám tam vyjíždí na trateďka. Nejsem si jistý, kdo to je, to nahoru není. Kofilizard. No jinak kluci, co jedou v závodě, tak si tady stihnou i dopisovat na chatu, zajímavý. Adrian s papagájem. Papagáje to kápu, ten je teďka v boxech a čeká. Ale Adrian, ten to ještě stihne takhle během kvalifikace. Tak teďka mu mění gumy, leští mu to auto v té garáži. Tak má čas, veď. Jo, vlastně. Tak Kofilizard teďka třetím, oh, a konečná Kofilizard při výjezdu u stadionu, jak je to pomalé esičko přes kopec, tak moc rychle přidával do té pravé zatáčky. Auto se mu sklouzlo a vlastně skoro čelně, ale více, jako kdyby na to pravé přední kolo to poslal do zdi. Urval zavěšení, rozstřelil si tam všude kousky karbonu a Kofilizard nám končí. Tak zkoušel jsem to tam najít tu situaci, ale bohužel toho jezdce, který tam zrovna projížděl, tak to jsem si vybral toho špatného v Red Bullu, Devira. Já jsem si tam vybral asi, to byl asi spíš Johnny, který tam pak projížděl. Ono to je těžko potom takhle zachytit. Když to má člověk na to jenom jednu tu kameru, tak právě proto jsme tu dva. I z toho důvodu, že to můžeme potom jeden třeba, když něco takového zachytíme obrazově u sebe, tak zprostředkovat aspoň slovy teda, že se něco takového stalo. Takže je to výhoda toho, že jsme tu dva a pochytáme co nejvíc věcí. Ne všechny vidíte, ale víte o nich o všech. Tak ono to všechno ještě jinak. Tady Adrian jezdí, to jsem já, táta. Tak jo, dobrý. Já jsem si to trošku myslel, ale... Jo, tak jo. Je fakt, že asi Adrian ještě nemá úplně... Nebo nevím, jak to mají doma, asi má přístup na takové vytváření účtu někde na Twitchi a tak, takže tomu zase chápu, že to musí být trošku v dnešní době modifikované. Zdravíme taťku, zatím to vypadá na postup do Q3, uvidíme, co se bude dělat. Tak Jirka video poslední čas 1.33.998. Já se ještě podívám na dalšího jezdce, VT.
Ale tady má teďka invalidated lap, já jsem si říkal, že mě tady zatím nestala jistá timingu, nevyskakuje, takže to bude ten důvod, takže Vete nás asi teďka moc zajímat nebude, pojďme se podívat na Romea. Já budu 30... poločku sledovat Adriana. 33.313, takže Zoty se zlepšil na nějakých 130 tisícin. Já? Romeo, ne? Romeo, říkám Romeo, já jsem řekl Zoty. Yes, jo. Tak ještě jednou teda Romeo se zlepšil v prvním i v druhém sektoru. V druhém sektoru dokonce o půl vteřinky. Takže tady by mohlo přijít nějaké výraznější zlepšení. Uvidíme, kam až se teda kam až se Romeo posune. 31.619. Tě mám rád. To je krásné, to je pěkné. Trošku mi to připomíná včerejšek, jak si mě zase Dok pletl s Jamim. Chtěl říct Jamy a říkal Caby. Pak když jsem dokonce přijel k němu domů, tak mě zase říkal Jamy. Po 12 hodinách závodění, ty brdě, já se ani nedivím, to už nevím. No počkej, to ještě nebylo po 12, to ještě nebylo po 12, to bylo možná... Buď rád, že jsi tam byl v tu dobu, to už by se s tím pak nedomluvil vůbec, že? No ale včerejší stream byl teda úžasný, jako já nevím, kdo všechno jste tam. Včera byli na té 12 hodinovce a bylo to něco neskutečného, jsme se tam bavili s Dogem, s Jamim a s celým chatem, úplně neskutečně jsme to tam podařilo. Jak se říká, vyhypovat a byla tam skvělá zábava doprovázená skvělým výkonem kluků vlastně na Bathurstu, ještě navíc s Lambem, o kterým tam všichni tvrdili, že se na tu trať nehodí a kluci dokázali zajet neskutečný výsledek. Já když jsem to viděl naživo, jak se tam s tím Dok pere, tak to bylo něco neuvěřitelného, absolutně jsem to nechápal, jak tam do toho tobogánu vždycky výjížděl, tak já jsem já jsem brzdil i za ně, jako jo, v některých situacích jsem říkal, tyhle, tam jede moc rychle, ne? Jak má ještě ten obrovský širokouhlý monitor, tak ta rychlost byla jakoby umocněná o to víc, jo. To vlastně na tom streamu vůbec není vidět, jo. Dok tam vlastně streamuje, řekl bych, že tak jako půlku toho obrazu, možná míň, a okolo prostě všeho, no jak to je rychle utíká, jo. Tak já jsem si říkal, tyhle, tam moc rychle, musí začít brzdit už, ne? Ale ty jako přes i jako Dokta měl na začátku nějaký prekérní situace samozřejmě, ale pak ušel jako bezchybně, no. Jo, oni jeli oba dva fakt jako, že Dogi jezdil trošku pomalejší časy, ale konzistentně, strašně oba dva byli konzistentní hodně. Každý trošku jezdil jako jiné časy, ale prostě fakt byli, koukal jsem, bylo tam pár momentů, kdy jsem si říkal, že jsem měl trenky asi, ale zvládli to dobře, neměli tam žádný jako větší problém a startovali ze 40. místa, tak Valda moc úplně nevyšla. A nakonec skončili na 8. místě, kdy vlastně byli devátí, ale po diskvalifikaci jednoho z týmu skončili ještě v tom svojem vlastně splitu na krásném 8. místě, což si myslím, že je úplně brutální jízda. Vlastně to ve dvojko, střídali se tuším co dvě hoďky, nebo co tři, teď si nejsem jistý. A fakt jako super, takže doufám, že dneska taky tady třeba ještě uvidíme super závody a byla tam sranda na tom chatu, taky jsem se tam zdržel nějaký čas, takže jsme se fakt pobavili a bylo to zajímavé kluci i sledovat kluky, protože fakt jeli super a jo, bylo to zabavné každopádně. Měli bychom tady pozdravit samozřejmě všechny do chatu, protože nás zdraví do studia. Takže tuším, že tam psal Gembr a ještě někdo další, takže ještě jednou vás tady vítáme. V kategorii Pro jsme v druhé části kvalifikace a nás asi bude zajímat spíš ty nepostupový jezdci, než aby jsme se tam honili za někým z top desítky, z top pětky. Tam si myslím, že ten postup je jasný, takže pojďme se podívat na Gianniho, který je teď v posledním sektoru, v prvním sektoru se zlepšil o 0,2, v druhém sektoru desetinku ztratil, nějaké zlepšení by tam mělo přijít, má před sebou poslední zatáčku, pěkný kát a bude to stačit na zlepšení, nestačilo to, takže Gianni zatím 1,32,860 a stále nepostupuje, 11. místo,
Já teď sleduju Jirku na 14. místě. A ten teďka bude dokončovat první sektor. A chyba. Chyba probrzdil tam, takže to už určitě zlepšení asi nebude. Tak bohužel takže... Jirka netrefil brzdní bod a tenhle ten pokus už vypouští. Uvidíme, jestli pojede ještě, nebo jestli ještě zkusí další kolo, nebo jestli pojede do boxu, jestli třeba nemá málo paliva. Ale teď, tam někdo... teď už doběhla časomíra, teď jsem si toho všimnul, takže Jirka už to nestihne, takže Jirka bohužel do další části se nepodívá. Zkusím se podívat na Rolundla, ten už je taky pomalý. A Gianni, ten má invalidated lap. A vidíme, že nám zde desítky vypadnul Adrián. A je to tak. Takže tam se posunul dopředu. Se podívat. To si právě nebyl jistý. Mi se taky zdá. Ne, Vete ne. A nebo Irso se tam posunul dopředu. Tak bohužel mi to tady v telemetrii vůbec neukáže, kdo se tam na poslední chvíli dokázal protlačit. Já jsem to taky nestihl zaregistrovat. Ale je to možný, že se třeba jenom Adrián posunul dopředu na 11. místo, že ten tam taky figuroval někde kolem toho 13. 14. místa. Já myslím, že on byl 10. právě. Byl 10. A někdo se tam před ním posunul a nejsem si jistý, jestli to byl podle mě buď to byl Isa, Devir nebo Asa právě, si myslím. Vete už tam byl, spíš myslím, že se tam posunul někdo mezi ještě tam někde ten střed toho pole. A tuším, že to byl Irso nebo Devir. Dost možná. Každopádně na pořadí už to nic změnit nebude, takže do té Q3 nám postoupí Levent, Bobo, Toby, Tondis, Romeo, Mr. Kubais, Irso, Teter, Devir, Asa, Asha a Vete. Takže vypadávajícími jsou momentálně Adrián, Gianni, Romludlo, Jirka Video a Cofidis Art, který to vlastně hnedka v tom začátku kvalifikace rozbil o zeď a bohužel nemohl už dál pokračovat. Doufejme, že do závodu nastoupí, že auto bude ready. Tak a my teďka využijeme té pauzy mezi Q2 a Q3 a dáme si rychle reklamní přestávku. Barsa is not just a fashion. Svět Formule.cz, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Musel asi Barsu, podle mě. Pauznovce. Tak. To jako se stává jako tady ještě s klukama, tu jako není nikdo zrovna úplně. To není moc jednoduché, si myslím v těch pročkách tam třeba bych vůbec nevím, co bych tam dělal jako přímě. Takže tady jako jezdit s klukama a být třeba i na tom, já nevím, 14. místě je podle mě docela v pohodě. Protože to jsou fakt všechno, ta desítka první už strašně rychlí lidi. Nejenom ve formulích, většina z nich prostě fakt v tom sim racingu. Jim to prostě jezdí.
V Rusku, no, tak. Se stává občas. Nejde nás pryč slyšet, co by asi, já nevím, jestli po těch reklamách si zapol. Jo, tak výborně, já jsem si tady sám sobě jsem vypnul mikrofon a mluvil si jenom ty. Tak, takže já doufám, že nemáme nějaké technické problémy, že nás Codemaster s EA pustí do další části kvalifikace. Každopádně jsem tady mluvil jsem o tom, že jsme překonali vlastně včera hranici 1200 followerů, takže za to vám všem moc děkujeme. Dále vlastně během včerejšího streamu Ldogova z 12 hodinovky na Bathurstu, tak tam se taky podařila neskutečná věc, vlastně kdy jsme se dostali vlastně přes 100 takzvaných subů, takže taky další díky vám všem samozřejmě. Dok už to tam komentoval, kam posíláme prostředky vlastně. Já mám vlastně streamovací notebook a další věci k tomu. Kupujeme vlastně pluginy, další vylepšení pro naše webové stránky. Na Discordu máme nějaký boty v placených verzích, takže to samozřejmě všechno něco stojí. Telemetrii, kterou máme vlastně do závodu, tak tu si vlastně taky platíme v podstatě na celou sezónu, vlastně za každý závod. V podstatě platíme 1 euro, takže za každou sezónu vlastně teďka máme 23 závodů v sezónu, takže 23 euro, to je vlastně pro každou tu kategorii, takže ty prostředky všechny jdou zpátky vlastně do TTRK nebo do těch věcí, které používáme, takže díky moc všem, kteří nás takhle podporujete. Tak pojďme už ale celým obrazem na tráť, protože teď už se, dámy a pánové, jede o pole position a vidíme, že první jezdci ještě výjíždějí na suchých pneumatikách a vidíte to tady i teďka na obrazovce přímo z kokpitu NR Romea, že podobně jako v kategorii rookies, taky tady v proučkách nám začalo pršet. Oh, tady Alpin, to bych řekl, roztočený uprostřed vozovky, tam bylo obrovské štěstí, že jo, teď Levent ani před ním jedoucí, řekl bych, že to bude asi Tondis nebo Bobo, je to jeden z Astonu. Tak ti jen tak netrefili, plus ještě jsem viděl někde mistra Kuba Ize, tuším, že to bylo na Mercedesu, taky tam jdu zatačku, probrzdil doslova, se přepla ta kamera, tak zmizel z té cesty. Ale nebyly žádné žluté vlajky, takže asi to všechno bylo OK. No myslím si, že kluci to zkouší na těch suchých. Ještě co nejrychleji, ale otázka je, jestli to jako bude reálné, nebo ne, oni to chcou podle mě vyzkoušet. Ne, tak Irso už jede do boxu, to byl jezdec, který byl vlastně jako první na trati a zamířil do boxu, takže s outlapou bude hnedka inlap. Tondis to samé. Takže Irso taky. V boxech, Sky tento možná přece jenom, Leventix to možná přece jenom zkouší. Romeo taky pokračuje, ale já si nemyslím, že to bude ještě jako reálné, tam už opravdu jde vidět, že lehce už se od těch kolí zvedá ta voda, úplně minimálně, ale zvedá. A tady jde vidět, že Romeo přidával, vlastně zrychloval, tak to auto doslova tančilo. Ale to všechno může být, se nám to může zdát tady z těch televizních kamer, je dost možné, že kluci cítí, že to jde a proč to neskusit, protože jestli jim to sedne a podaří se jim zajet solidně teďkom v téhle fázi na těch suchých gumách. Oh, Romeo tam byl v driftu teď. Takže další vánočka. Ano. To už má podle mě tak jako do června už má napleteno, bych řekl, za poslední dobu. Jsem zvědavý, jestli potom na těch intermediích, abych to dopověděl, se klukům podaří zjet třeba rychleji, než klukům tady na těch suchých teď.
V té první části okruhu to vypadalo ještě OK, musím říct, v té druhé, třetí už to... nebo v tom prvním sektoru to vypadalo OK, ten druhý a třetí... Úplně už mi přijde, že už je fakt jako hodně mokro. Tak Skylantix v prvním sektoru 37405, Toby, který také je na trati 37303, Skylantix v druhém sektoru 37705, Toby, ten tam udělal někde chybičku, 38.5, takže Levantix ještě dojíždí tohleto měřené kolo, ale už míří do boxu, ví, že už ty podmínky na trati jsou nevyhovující, zkusil si dva sektory, ale teďka to už míří do boxu a myslím si, že podobně, pozor, kdo tady byl v problémech, tak to je Aša. Podívejte se na to, jak spíš to vypadá, že to zkouší, co pneumatiky dovolí. Ale Romeo pokračuje dál na těch suchých. Tady už to vlastně vidíme i na infografice, kdo má jaké pneumatiky a vidíme, že Romeo nakonec zajel 1.56, 0.05. No. Wow, pozor. Tak a teď to tam Aša ještě naštěstí to ustal, ale teďka znovu v problémech v hodinách. Tady téměř takový vítězný donát, ale bohužel bez kouře. Takže zatím nejrychlejší Romeo. No, zatím jediný, komu se podařilo zajet kolo. Tak, v Tondis Outlapu, VTF Outlapu, Irsof Outlapu, Devir v Outlapu, já se podívám, kdo z těchto jezdců tam byl nejdříve na těch intermediate pneumatikách. Tak teď sleduju Tondis, ten už se blíží do posledních dvou zatáček vlastně, se dá říct. Tří. Jde vidět, že teďka na té vodě to zatáčka právě přes ten kopec, to pomalé jasičko na konci, přes takové to mírné, takový ten mírný zhub, tak teďka dělá docela jezdcům problémů. Už jsem viděl tak tři jezdci, kteří tam opravdu měli co dělat, aby to auto zatočilo za tím kopcem. A myslím si, že tady opravdu v té hře v rozdíl mezi tím, kdy jdete na mokru, kdy jdete na suchu, je opravdu brutální. Neříkám, že ta hra má úplně nějakou perfektní fyziku, to ne, je určitě zabavná, bez debaty. Není jednoduchá, to v žádném případě taky ne. Ale na té vodě je to opravdu, to je den a noc, ta hra. Takže jsem zvědavý, kdo se tomu dokáže nejlíp přizpůsobit a kdo tam praskne nějaký čas na tom mokru. Tondis teďka bohužel vyjel mimo trať. No, Bobo Games v prvním sektoru 36257, VT 37492. Tondis 36.3, takže tam jenom kluci téměř shodné časy z Aston Martinu. Bobo Games v druhém sektoru 35.750, takže tam jenom v tom druhém sektoru prostředním Bobo Games rychlejší o 3 vteřiny než Romeo. Takže intermediate pneumatiky jasná volba. Určitě a Bobo Games smíří do boxu, je to možné? Že by ty podmínky byly až na vetky, je to možné? Otázka, jestli tam spíš někde, asi tam někde neudělal nějakou chybičku. Že to kolo by třeba, nebo nezašpinil ho, že se mu nepočítalo. Ne, špinavého neměl. OK. Tak já už teď sleduju Tondise, který má před sebou, teď. Před sebou poslední tři, teď už teda jenom dvě zatáčky. Do boxu nemíří. Bych to tak chtěl. VT 1.46.338 a Tondis 1.44.356, takže Tondis zatím na prozatímní pole position a já už se jdu podívat na Devira, protože ten má taky teďka rozjeté rychlé kolo v prvním sektoru 37.172, tam byl pomalejší o nějakých 8 desetin než Tondis, takže Devir má sice rozjeté rychlé kolo, ale ten čas asi nebude nikterak dobrý, uvidíme, jak se mu bude dařit v dalších sektorech. Levantix teďka měl 36.1 první sektor. Tady trošičku mu to auto se zase zakývalo na tom plynu, ale minimálně zvládl to velmi dobře.
Tak a Dever je v cíli, tak nakonec 1.45.997, zatím druhé místo. Já rychle přeskočím na Tobyho, protože ten má nejrychlejší první sektor 36.142. A druhý sektor 35.584, takže v prvním sektoru o 0,2 rychlejší než Tondis, v druhém sektoru o další 2 nebo 3 desetinky, takže vypadá to, že Devir si, teda pardon, Toby si jede pro první místo. Teď tam bylo možná maličké probrždění v té pasáži, o které si mluvil několikrát. Teď Levantix 1.42.633 a Toby má před sebou poslední zatáčku, je v cíli 1.43.577, takže Toby tam musel, to probrždění tam bylo asi celkem výrazné, přece jenom je to hodně nejpomalejší čas na okruhu, takže nejspíš tam ztratíte hodně času, když to netrefíte. Takže to se teďka podepsalo na tom posledním sektoru celkem výrazně, takže to, co tam Toby vlastně nahrál v prvních dvou sektorech, tak pak v tom třetím během jednoho probrždění v podstatě ztratil. Tam je to opravdu, to místo se vůbec nezdá, to je fakt, to působí, že to je prostě jenom lehce přes kopec, za mi přijde ta zatačka, lehce přes kopec zhub a ještě je odklopená, takže tam fakt jako ještě na té vodě tam to auto poskládat dobře. Leventovi se v tom místě povedlo úplně perfektně, když jsem ho vlastně sledoval, když to tam projížděl on a před ním jel vlastně Tondis, tak Tondis tam pokaždé vyjel vlastně až úplně doprava a potom se vám to těžce láme do té druhé zatáčky. Kdežto Leven si to fakt opravdu najel, že to řízl přes ten obrubník na tom kopečku. A pak měl krásný průjezd těma dvěma rychlýma pravýma zatáčkama, takže tam to fakt vyšlo perfektně. Myslím si, že to vzal opravdu moc dobré kolo. Tak. Já se omlouvám, měl jsem tam teďka nastavené míle, nevím, jak se mi tam vůbec dostali, takže už vám tam dám kilometry, aby jsme tam měli tu evropskou jednotku. Díky za upozornění Mateovi. Tak a pojďme tak, se podívat tak to na... Tak tady jedna žlutá. Ano, ano. Žlutá vlajka a zmizel nám Irso. Takže si myslím, že Irso to někdy rozbil a to samé Veta před pár koli. Takže teďka máme 2SC minus. A tady stál zrovna. Takže projížděl teď kolem něj, vlastně Leventix stal tam rozbitý Williams Irsa. Takže Irso už bohužel nepokračuje. No a na trati je Bobo Games v prostředním sektoru nejrychlejší ze všech jezdců. 35.612, o více jak desetinku rychlejší než Leventix, ale v prvním sektoru zase byl rychlejší Sky o zhruba tu desetinku. Je to velice natěsno, bude to velice těsné v cíli. Bobo Games najíždí předposlední zatáčku, dobře projetá, bez jakýchkoliv komplikací. Stejně tak i ta poslední, ale pozor, tam to bylo velice těsné na výjezdu, tam určitě Bobo Games ztratil drahocenný čas a podepsalo se to na tom čase 1.42.831, takže nakonec o 0,2 za Skyem. Teďka najel ještě do dalšího měřeného kola. Pojďme se rychle podívat na další jezdce, kteří budou za chvíličku v cíli, NR Romeo. Tady ho máme, najíždí do poslední zatáčky, zlepší se. Páté místo 1.44.157 a ještě stihne možná další kolo. Další jezdec, ten už Devery už je v cíli, přitom časomíra ještě běží, tak tam byl asi ještě někdo jiný. Tady máme Ašu, ale ten nemá rozjeté rychlé kolo. Já se podívám na Tobyho. Ten ještě zrychlil. Ale on teď jsme si ještě zrychlil, 42.617. Pojďme se podívat na Tobyho, ten byl nejrychlejší v prvním sektoru, ale to nejrychlejší místo mu tam sebral Aša. A Toby nakonec, podívejte se na to, o 6000 první místo 1.42.611. Pojďme rychle na Ašu se podívat, protože ten má také rozjeté velice dobré kolo. Už ho máme. Máme ho teďka v té dlouhé rovince. No. Můžeme tomu říkat rovinka, přestože tam jakoby jedna zatáčka je, ale je to místo, kde vlastně je DRS zóna. Tady máme Ašu v prvním sektoru 36.105, v druhém sektoru 35.762. No, bude to na úrovni druhého, třetího místa, spíš toho třetího, protože
nějakou desetinku tam ztrácí na ty nejrychlejší kluky vepředu na Tobyho a Leventixe. Tak uvidíme, jestli to bude stačit na Bobo Gamese. Romeo teď měl o půl vteřinky skoro rychlejší čas na konci druhého sektoru, no tam 4 desetiny k dobru. Takže jsem teď zvědavý, jak se mu povede projet ty poslední dvě zatáčky. Kam se nám až dostane. 4 desetinky zlepšil čas, ale je 7. stále. Všichni se teď prakticky zlepšili, takže Romeo naopak z toho 5. místa ještě spadl na 7. No a všichni si už jsou v cíli, takže to znamená jediné, že Toby si vyjel pole position tady na okruhu Autodrom Soči. Áša, ten se dokázal dostat pouze na, nebo stačilo to pouze na 5. místo, ale měl to rozjeté dobře. Asi tam přišla nějaká chybička v tom posledním sektoru. Takže kvalifikace je u konce. Jestli se museli potýkat s náročnými podmínkami na Autodromu Soči, já se jdu rychle podívat na náš live timing a jakou nám dává předpověď na závod. No, máte se na co těšit, dámy a pánové, protože i závod bude zamokrá, minimálně ten start a postupně ta intenzita deště by měla slábnout a zhruba po nějakých 20 minutách by snad mohlo i přestat pršet, takže uvidíme divácky atraktivní podmínky. Projezd se už samozřejmě náročné na udržení pozornosti a udržení vůbec vozu na trati. Kluci v kategorii pro, jak už jsme tady říkali několikrát, jezdí bez jakýkoliv asistentů, takže když to ještě započítáme jezdce, některé jezdce, kteří třeba ještě jedou na gamepadu, tak je to něco neskutečného, co tyhle ty kluci dokážou. No na vodě na gamepadu to nevím vůbec co, jako ono už když vlastně jezdíte bez té trakce, tak na tom, na těch, v těch ideálních podmínkách na tom suchu je to už docela jako náročné i na tu práci s tím plynem. Ať vám to nikdy neustřelí, stačí fakt přidat lehce víc a už je z toho problém. A teďka na té vodě, když jsem zkoušel já na vodě jezdit i z medium, asi jako s trakcí na medium, tak to byl pain prostě. Takže to, že to tu mají kluci úplně vypnuté, je za mě teda jako důvod k tomu svekrou klobouk, protože to vůbec není jednoduché. A teďka jsem koukal na jezdce McLarenu a Romeo tam dojel svoje poslední kolo, zrychlil o 4 desetinky, ale opět to furt ještě bylo málo na jezdce před ním. No ale když vlastně projížděl tou první zatáčkou na zatáčku, jak si říkal Cabi, že tomu bude říkat zatáčka, tak ta první zatáčka vlastně, tam Romeo jako tak jel langsam a vůbec nevěděl, že za ním Levent byl rozjetý. Řekl bych, že dokonce možná ho tam Romeo úplně nezaregistroval, nebo se někdy domluvili a tak ho tam obklouzal. Takže tam ještě mohlo být veselo ve stáji McLaren. Tam mohli ještě lítat účty za křídla a za kola. Já myslím, že už to bylo asi mimo tu kvalifikaci, protože ta časomíra už tam doběhla a kluci už měli dojeto, takže podle mě jenom... No právě, ale no. Jakože jenom prostě o sobě nevěděli, takže tam to by byla ještě sranda, asi by se už nic jako nestalo, ale asi by nebyli rádi. Tak race bude za malou chviličku, ACS skoča. Řekl bych, že slabých 5 minut tuhletu chvíli. Teďka bude samozřejmě ještě minutka vlastně pauza před začátkem formation lapu. Takže je to necelých 5 minut, takže pokud si chceš odskočit, tak to si myslím, že ještě stihneš, ale na žádnou jinou další aktivitu asi už moc času nebude, možná ještě zalít si rychle čaj, kávu, posilnice, dojít si pro nějaký ten snack a myslím si, že si určitě užijeme spoustu zábavy, kluci tady v pročkách. To jsou kvalitní jezdci, doufejme, že safety car snad nevyjede žádný, že to bude všechno bez nějakých problémů. Viděl jsem, že v rookies na trať safety car vyjížděl několikrát a pokud vyjede, tak bude dokonce i safety car Aston Martin už připravený v infografice.
Já vám, tady, já vám ho tady takhle ještě ukážu. Podívejte se na to. Krásný Aston Martin. Tak doufejme, že ho tam hnedka takhle se nám tam pum, neobjeví hnedka v prvním kole. Takže tady to není nereálné, tady opravdu to bude smečka, si myslím, do té první zatáčky to bude masakr. Protože tady opravdu se ty auta jsou schopny na té dlouhé rovince potahat za sebou. A no a myslím si, že tady, si to někdo, tady to někdo odmáčknul nějak dřív, ne? Nebo jestli se kluci domluvili, že asi tady to nemá cenu teďka při tom, při těch podmínkách nějak ty strategie tam řešit. No, ale netuším, co se stalo, ale přijde mi to nezvyklý. Vždycky tam minuta se tam hodně se na ní dbalo do a lpělo, dokonce byly za to i nějaký penalizace, pokud mě paměť neklame, tak někdo si za to odbýval nějakou penalizaci. Kluci jsou na interkách. Takže kluci jsou na interní diplomatikách, my se teď pojďme podívat a představit si startovní rošt, takže z první řady z pole position bude startovat Toby, vedle něj v první řadě Sky Leventix. Teď vidíte z Leventixova pohledu, jak se tam s tím Toby pere. Kluci se samozřejmě i tady za těch podmínek snaží ty pneumatiky zahřát, uvidíme, jak se jim to povede. Druhá řada Bobo a vedle něj jeho stájový kolega Tondis. Hlavně pozor tady v tom formation lapu, kluci. Ukažte ostatním jezdcům, jak se jezdí ve formation lapu. Třetí řada Asha a Mr. Kubais. Čtvrtá řada NR Romeo a vedle něj Peter Devir. Pátá řada Irso. Maličko probrzdil a vedle něj Vete. Šestá řada Adrian taky teď má maličko probrzdil a my jsme tam tu nedotáčivost velkou. Vedle něj Gianni. Sedmá řada Rom Ludlo F1. Vedle něj AK47 Jirka Video. Osmá řada Kofi Lizard a Ayrton Senna. A startovní rošt nám na 17. místě uzavírá náš slavný to papagaj, který má u nás na Discordu dokonce svoji roomku. Teď už ji teda nemá jenom sám, a mají tam s Focusem. Takže kdybyste třeba potřebovali pomoc, poradit s výběrem 4K monitoru, 4K televize a jiné techniky, tak určitě papagáj vám s tím pomůže. Tak a tady už můžeme vidět Tobyho, jak najíždí v tuto chvíli do poslední zatáčky a jestli se nám budou řadit na startovní rošt. Čeká nás 13. závod, 6. sezóny Time to Race Online Championships Sochi Autodrome. 18 zatáček, 12 pravých, 6 levých a na jezdce čeká 27 kol. Takže pojďme se podívat za malou chviličkou. Začne startovní procedura, maršalové už vlají zelenými vlajkami. Tak doufíme, že se kamera přepne, tak aby jsme viděli ten start závodu krásně. Červená světla zhasla, závod byl odstartován. Vypadá to, že všichni jezdci se, pozor, chtěl jsem to říct bez problému, ale nakonec to byl snad papagaj, nebo kdo tam měl problémy. Ano, je to tak, papagaj, aby se start nepovedla. Sky Leventix už tam útočí na Tobyho a ten se ho tam snaží jakoby vytlačit, ale pozor, přišel tam možná menší kontakt, podle mě si tam Leventix možná ulomil část křídla, podívejte se na to, teďka tam na vnitřku ještě přes obrovníky se snaží útočit na Toby, ale ten mu tam nenechává žádný prostor. Tohle to si myslím, že bylo hodně drsné, že tam Toby možná mohl nechat maličko víc místa. No a Sky Leventix se tady dostává na první místo před Tobyho, byli tam a Kofi Lizard končí.
Přesně tak, to jsem teďka mal vidět. Vlastně po startu závodu, kde je ta dlouhá tahlá levá zatáčka a brzdí se tam do té pomalé pravé, tak tam mu to uklouzlo na těch brzdách, rozbil to o zeď. Já, teď to tady vidíme, teď to tady vidíme z pohledu papagáje, odstavený vůz, kofi, lizárna. No a na trati máme virtuální safety car. Uvidíme, jak se rychle podaří odklidit ten vůz, kofi, lizárna a s tím pádem končí dnes v tomto závodě. Škoda. Zatím se nám to pořadí teda ustálilo. Leventix, Toby, Bobo, Tondy, Skubajs, Romeo. Roma na 6. místě, jen se posunul, byl 7. Aša 7. Irso 8. Fete 9. Romludle 10. Devir 11. Adrian 12. Gianni 13. Ayrton Senna 14. Jirka Video 15. A 16. je Papagej, bohužel už nepokračuje, tedy Kofi Lizard. Jezdec Hásu. Tak pojďte se na to, Sky Leventix po tom restartu závodu se snaží hnedka utrhnout, to by mu poodskočil už na více jak jednu vteřinu. Naopak to by se musí dívat do zpětných zrcátek, protože tam na něj už číhá Bobo. Podívejte se na to, ty podmínky na trati musí být velice obtížné. Jestli si musí dávat pozor na to, kde jsou ty nebezpečná místa na trati, třeba nějaká menší kaluž a podobně. Úplně mi to připomnělo Forzu 7, kde když bylo mokro na trati, tak tam byly obrovské kaluže, museli jste se hodně těm kalužím vylehybat, obzvlášť si to pamatuju i na Silverstone, ty kaluže. Podívejte se na to, by tam teďka chyboval, menší chybička pro brzdění, ale další jestli tam chybují v té zatáčce, takže to je hodně těžká pasáž pro všechny jestli, krom teda Kofi Lizarda, který tam vypadnul, tak i další jestli tam měli problémy. A Sky Leventix už má dokonce téměř 2 vteřiny na skoku. A Papagaj ten musel jít do boxu, po tom, co si vlastně poničil křídlo hnedka na startu. Takže ztrácí teďka už nějakých 53 vteřin. Teďka už zmizla infografika, že byl v boxech, takže 53 vteřin ztrácí na Gianniho. Já teďka se snažím tady sledovat trošku souboje. To 3., 4., 5., 6. místo. Je tam nebo 2., 3., 4., 5., tak pardon. Kdy se vlastně Bobo snaží dotlačit na Tobyho a zároveň za něma bojuje Tondy. Tondy s mistrem Kubajzem. Ten byl na konci minulého kola hodně blízko. Teďka si tam Tondy udělal trošku takový ten kušen, ten polštář, takový půl vteřinový až vteřinový vlastně, kdy mu dokonce vteřinku a půl, kdy mu... Zor, Romudlo končí, co se stalo? Virtuální safety car opět a je to, snažím se kouknout, třetí sektor, poslední zatáčka. Tam vypadá, že stojí ten modrý vůz. Modrý tak Williams, a tuším. Vůz už byl odtažený, teď tam problikla ta ikonka, takže, nebo ta tečka na trati, už je pryč. Už je v boxech a takže už bohužel ten odstavený vůz neuvidíme. A Jirka Video dostává drive-thru penalty za speeding in the pit lane. No, bylo to speeding under virtual safety car, okay. Takže bohužel trest, časová penalizace pro Jirku. Leventix na prvním místě už více jak 2 vteřiny na skoku, takže tomu ty podmínky na trati sedí nejlépe ze všech jezdců a dokazuje to svým aktuálním výkonem a náskokem před Tobym. Toby naopak, ten se musí stále dívat do zpětných zrcátek, protože se přibližuje a bude chtít určitě zautočit každou chviličkou Bobo. Podívejte se na to, Toby tam měl další problém. Bobo Gims se teďka znovu přitáhnul. Sám mistr Kubajsa, nebo teda spíše Tondy za Boba, se mi zdá, že trošičku je ta druhá dvojice dojíždí. Mistr Kubajs tam teď trošku přes ten kopeček zase opět a znovu byl trošku další, takže se tam vytvořila trošku mezera. Ale Tondy se velice pěkně dotáhl teďka, zmenšil tu mezeru, sice to je pořád nějakých 8 desetin, ale bylo to přes vteřinu a půl, takže
teďka ještě na té rovince, pokud se mu podaří zůstat blízko, a to úplně nevypadá. Tak a Bobo Games teďka ve slipstreamu zkusí to ještě na Tobyho. Myslím si, že ne, jenom tam teďka tak jako nakouknul, aby dal vidět Tobymu, ale jsem tady, pozor na mě. Budu to tam na tebe zkoušet. No je třeba tohleto občas provést. Trošku se snažit, protože vy vlastně se snažíte předjet toho jezdce před sebou nějakým způsobem a i ta psychologická bitva v tom hraje obrovskou roli. Ta hlava tam dělá opravdu strašnou, jako u každého sportu prakticky. Dělá strašně moc. Dělá to strašně moc, já jsem to včera viděl u Doga, který tam vlastně navíc z pohledu toho kokpitu má vlastně virtuální zpětní zrcátko, takový prostě LCDčko v tom autě a to neskutečným způsobem jakoby ještě přibližuje to auto, jo. Takže tam prostě byl celý radiátor prostě z toho auta, který jel za ním a to tam prostě furt takhle lítalo zleva doprava celou tu trátě, jo. Třeba jen 3 kola za sebou, jo. Měl prostě furt jednoho jezdce, který byl ještě jakoby okolo zpět byl a furt za ním visel, furt prostě ho tam otravoval a já jsem říkal, já nevím, jestli bych tohleto vydržel, jako, ale doktor měl prostě nervy ze železa, Jamie ho tam samozřejmě uklidňoval, prostě nevšímej si ho, jeď si svojí, ale je to náročný. Jo. A je to hlavně i v tom iRacingu třeba konkrétně, nebo v těch sériích nějakých, kde se sdíl MPčka, GTčka. Jenom mezi tím teda Leventix se dostal pod 1.45, ale teď nejrychlejší kolo 1.44.977. Takže tomu to vyloženě sedí dneska, tak doufejme, že se nic nevymamlá asi, jak on říká sám. A že se dneska nestane nějaká zase anomálie nebo nehoda, protože on na to posledních závodech má opravdu štěstí, spíš smůlu. A vždycky ne svou vinou právě přišel o nějaké dobré umístění, už asi 5 závodech po sobě, když beru Formule I a se to prostě bohužel. Takže ten si teďka vybírá obrovské kopce smůly, ty poslední závody a snad dneska to vypadá, že by to mohlo klapnout. Já nechci malovat čerty na zeď, takže ještě je pořád daleko do konce. Takže, ale přál bych mu to, určitě by mu to zvedlo náladu a měl by zase tu větší chuť, protože ono to může být někdy trošku frustrující, když jezdíte třeba 2-3 simulátory a opravdu v těch závodech se stane, že tam vás někdo prostě nabourá, tam vás někdo prostě sundá, nebo přijde safety car ve špatnou dobu a takové různé věci, které se stát samozřejmě můžou, to k tomu patří, ale když se vám to stane 5x po sobě, tak už člověk trošku si říká, že má zapotřebí tohleto vůbec absolvovat a jezdit. Ale myslím si, že Levent jde vidět na něm, že má chuť pořád a dneska to dokazuje jenom tím, jak jede. Tak na infografice, teďka sledujeme Irsa, bohužel přehnal tu míru snažení toho, aby se dotáhnul, nebo aby se pokusil naznačit alespoň nějaký útok na Romea, tak zachyboval tuším, že to je ta část u stadionu, takže ztratil 10 vteřin na Romea a pojďme se věnovat dalšímu souboji na trati a to je Bobo a Toby. Bobo tam byl hodně blízko, ale evidentně ten výjezd, anebo potom možná to ERS, ten systém rekuperační, Toby použil, aby se tady ubránil, ale Bobo teďka si koukám, že on má tu baterku 81%. Toby má ale skoro podobnou, bych řekl. Takže... No, bude to zajímavé, já si myslel, že si právě pošetřil Bobo na tu druhou DRS zónu, která bude následovat za malou chvilku. To by tady udělal chybu, byl opět mimo trať hodně. Zajímalo by mě, jestli za to dostal warningy. Druhý sektor, žluté vlajky, něco se nám tam děje. Tak warningy, to by má jeden warning na kontě, Bobo Games je bez warningu, Leventex je taky bez warningu, teď tam kluci dojíždějí vůz okolo, což by měl být papagáj. Tak doufejme, že nějak nepromluví tady do tohoto souboje. Každopádně teďka Bobo Games hodně stahuje. Podívejte se na to, ten slipstream je teďka obrovský, ale stejně to nestačilo, takže Bobo Games ani nemůže zatím útočit, ale pořád je těsně za Tobym, vyvíjí na něj tlak a viděli jsme několikrát, že Toby tam sem tam nějakou tu chybičku udělá, takže
Bobo Games podle mě musí dál vyvíjet ten tlak, aby ta chybička přišla nějaká výraznější, protože jinak se podle mě asi dopředu nedostane. To by je ostřílený jezdec, takže ten si tady na té rovince pošetří ty systémy, aby tady mohl zase ujet Bobo Gamesovi. Podívejte se na to, opět to by ujíždí krásně Bobo Games, ani ten slipstream tady téměř žádný nemá. Možná, že teďka se přece jenom maličko přitahuje, ale podívejte se na to, nestačí to. Nestačí to. On si právě vždycky pošetří tu baterii tady. Tady se dokáže ještě to vyhoudržet, aspoň na ten dostřel. A přišlo mi, že právě kde to zkoušel, nebo zkoušel, naznačoval ten útok to minulé kolo, kdy tam vlastně na té druhé derezóně se snažil dostat k Tobimu. Tady Toby už po několikáté v téhle zatáčce udělal chybu. Tady mu to vyloženě nějak nemůže najít ten správný brzdný bod, ten správný brzdný tlak na ten pedál, aby mu to tady neuklouzlo. A teďka bude právě následovat ta pravá zatáčka a měli bychom najíždět pomaličku za chvíli na tu zadní rovinku. Pozor, Bobo Games, teď prostě jenom Bobo Games zachyboval, podle mě z toho musel být nějaký warning. Ne, tak nebyl nakonec, asi ten čas tam nezískal, takže... Zpomalil, podle mě. Zpomalil. To šlo vidět. No a teď už tady vlastně předjeli toho jezdce okolo zpět. Takže to už máme vyřešeno. Každopádně na tuto dvojici, bojující dvojici na druhém a třetím místě se přitáhnul Tondis, teď teda ztrácí 8 desetin, nebo téměř vteřinku, ten čas se tam tak pohybuje zhruba kolem toho těch 8 desetin a 1,5 vteřiny tam ztrácí ještě Kubajs, ale taky možná přece jenom ta ztráta tam byla možná větší, tak uvidíme, tady tohle je taková čtveřice, kterou budeme určitě sledovat a pojďme se podívat teďka. Senna s Adrianem tam mají nějaký souboj. Tak Senna se teď dostal před Adriana na konci té zadní rovinky právě. Ale Adrian se nevzdává, vypadá to, že se pořád drží hodně blízko a bude to podle mě chtít zkusit vrátit zpátky na té hlavní rovince, na té cílové rovince. Startovní a cílové. Ale přece jen teďka vteřinku už ztrácí. Vidíme, jak blízko se dokáže dostat, ale myslím si, že si spíše bude muset začít dávat pozor opět na jezdce za sebou a tím není nikdo jiný než Romeo, který si tam právě teďka na Adriana chystá. Tak a já když tady využiju ještě tyhle ty chviličky, poprosím, když tak Adrianova tatínka, který je tady v chatu, tak ať nastaví telemetrii na public, abychom měli tady pro nás komentátory. Díky moc a stejně tak ještě, aby měl IRSO, telemetrii public, kluci, až budete koukat zpětně, tak tyto dva jezdci nemají public telemetrii, díky moc. Jinak ta zatáčka, kde teda jsem viděl několikrát vidět Tobyho, tak nám tady psal právě Arab, že to zatáčce vlastně nejsou jako kdyby hlídané traťové limity, takže ty jezdci si tam občas takhle vyjedou až za ten obrubník čistě jako schválně, aby měli větší rychlost. Takže tam je to možná si využít, jak známe i z reálných závodů Formule 1, tak tam taky vlastně třeba na některých tratích monitorujou ty traťové limity, které jsou velice přesné jako čidla té trati. A v některých zatáčkách naopak to prostě se neřeší, jsou vždycky vybrány nějaké, kde se to bude jako kdyby trestat tím, že se vám vymaže rychle kolo, nebo v případě při více opakování byste dostali nějakou penalizaci. Takže to funguje jak v reálu, tak tady. Teďka Romeo se dostává před Artona Senu právě přes tu zatáčce. Oh! Přes kopeček. Romeo tam potom viděl, že má tu formuli nedotáčivou, tak trošku přidal, šlo mu to do smyku. Tam Arton Sena velice pěkně zareagoval, jenom lehce ubral vlastně, aby se náhodou neťukli. Já se omlouvám, že tam kam nepřepnu kameru, to, co komentuje Zoty, ale my tady sledujeme souboj na druhém a třetím místě. Už jsme tam měli náznak útoku Bobo Gamese, protože se mu podařilo konečně chytnout slipstream na té startovní a cílové rovince, ale bohužel zatím to Bobo Gamesovi nestačilo, takže zatím na druhém místě Toby stále zůstává a třetí je Bobo, čtvrté místo je Tondis a Mr. Kubajs možná maličko ztrácí, ale pořád je tam
těsně za klukama, takže tady stačí maličko, aby kluci začali ještě víc bojovat, což je samozřejmě zpomalý a během chviličky se Tondy s Kubajzem určitě přitáhnou. No a my pojďme tady na ten souboj, o kterém si tam mluvil. Ale tady vidím, to bylo Romeo se Senou, tak tam už je ten rozestup téměř 2 vteřiny, takže Romeo už Senovi asi ujíždí a navíc teďka Sena ještě udělal nějakou chybičku a má po třetím warningu má časovou penalizaci. Pojďme se podívat, kolik vteřin tam kluci mají. Mr. Kubajs, Asha, Sena, Danny, Papagaj po 3 vteřinách a Romeo, ten má dokonce 8 vteřin, takže tohle to ještě zamíchá konečným pořadím v dnešním závodě. Teďka nám tam dohání Vete, pomaličku Ašu. Tady se nám Alfa Romeo přiblížuje k jezdci Alfa Tauri. A zatím ta ztráta klesá. Takže uvidíme, jestli se podaří přitáhnout trošku víc tady na té rovince. Ne, tam byl špatný trošku výjezd od Veteho, takže Aša to v klidu uhlídal momentálně v téhle tomhle kole. Uvidíme, co se bude dít dál. Zatím máme odjetých 10 kol na těch pneumatikách. Nejsem si úplně jistý, jak dlouho ty gumy vydrží. Otázka je, jestli to kluci se nesnaží natahovat, co to jde, protože nejsem si jistý, já jsem neviděl tu předpověď na závod. Ale jestli má přestávat pršet, protože už to evidentně vypadá, že rozhodně neprší tak moc jak na začátku. Takže jezdci už budou čekat do té doby, než ta trať třeba uschne natolik, že by mohli přezout na ty gumy do sucha, třeba na médiumky a dojet těch 17 kol. Nebo ne třeba 17, ale dejme tomu za 2, za 3 kola, takže byste dojížděli nějakých 14 kol, dejme tomu. Což si myslím, že na těch médiumkách by nebylo úplně od věcí. Bobo Kims stále těsně za Tobym. Ten rozdíl je minimální. Toby maximálně v těch zatáčkách dokáže na chviličku poodjet. Mezi tím Sky Leventix 1.44, 363, no tak to je neskutečný, jaký tempo tam Leventix dneska předvádí, už má 11 vteřin náskok na své pronásledovatele, no a pojďme se podívat, jestli teď přece jenom Bobo Games neskusí zautočit. Ne, nestačilo to. Takže ten slipstream tam nebyl dostatečný, Toby tam skvěle pracuje s ERS a Bobo Games se nedokázal dostat ani do pozice, kde by se pokusil zaútočit. Naznačil ten útok, ale viděli jste, že to by ani nešel do žádné obrané pozice, že by tam šel na vnitřní, do té vnitřní stopy, aby Bobo Games tam nemohl zaútočit. Věděl, že to Bobo Games zkrátka za těch podmínek nedá. Oba jsou to ostřílení jezdci, kteří se nebudou už bez hlavě pouště do těch útoků, možná, že Bobo Games takhle nějak ve svých začátcích, ale teď už bych řekl, že to začíná být vyzrálejší a vyzrálejší jezdec. Je to jeho poslední sezona tady na Xboxu a příští sezóny se bude posouvat na platformu PC a iRacing, takže ten už by nejradši byl rád, kdyby se ta sezona třeba po půlce ukončila, aby mohl už přesedlat na iRacing. Tak ono, to je logická volba, že kdo to trošku s tím ježděním myslí vážně, tak časem na to PCčko určitě přejde. Ale musím říct, že tady i ta Xboxová komunita je opravdu velká a je dobrá. Takže to se určitě nebude na tom se nic změnit, určitě asi nebude ve smyslu toho, že na Xboxu se tady bude jezdit stále, i když se tady vlastně rozšiřujou ty, že tak řeknu, herní a streamovací portfolia tím, že se tady jezdí Formule 1, vlastně 3 kategorie, Rookies, Beginners a Pro. Příští rok už to bude trošičku jinak, ale to o tom asi bude ještě se určitě během sezony povídat, jak se to všechno bude doladěvat, už jste něco i zmiňovali s Dogem. A vlastně pak se jezdí ACCčko taky na Xboxu. Momentálně se tam jde Porsche Super Cup, potom v iRacingu kluci jezdí vlastně MX5 s GTčkama, měl vlastně mixnutou, nebo jako mix lobby 2 kategorií, potom se zúčastnil různých 12-hodinových, 24-hodinových vytrvalostních závodů.
Tam jsme měli dvě nebo tři posádky, jsou dokonce vytvořené, jestli se nepletu. Je to tak. Dále se tady jezdí MotoGP. Samozřejmě tady máme dokonce NHL, NHL, terkový tým, který hraje vlastně v rámci toho modu, jak bych to nazval, si přesně nespomenu, jak on se jmenuje, CHL, se tomu říká CEHL, tuším, kde vlastně si postavíte svůj tým a hrajete každý na té své pozici, takže tam máme taky svůj tým. Myslím si, že nám to pěkně roste, lidi tady přibývá do různých těch sérií a jde vidět, že i ty streamy vás baví. Dneska tady taky 50-60 diváků i na pro celou dobu vlastně. V rookies to bylo asi říkal dokonce 70. Když se jel předtím iRacing, to bylo dokonce i přes 100 lidí, takže si myslím, že jde vidět, že vás to baví. A kdokoliv by se chtěl vlastně zapojit, chtěl by tady nějakým způsobem s náma jezdit, tak určitě tady bude někde odkaz na Discord v chatu. A taky tam můžeme poslat rovnou odkaz i na TTR merch, kde jsou skvělé věci. Fakt jako čuměl jsem teďkom, když to vlastně Doc přivez ukázat, jak to bylo precizně fakt zpracované. Dělá to vlastně česká firma a je to dělané přímo pro nás. Je to opravdu kvalitní všechno. Takže kdo by měl zájem, může mrknout i na ten merch a podpořit tak vlastně komunitu. A my máme safety car na trati, já jsem se tady tak rozkecal. Já jsem si toho safety caru taky všimnul, až teď nevím, co se tam stalo, jdu se dívat do výpisu. Kdo tam měl nějakou kolizi, damage? Barjak, byl to Gianni, Gianni 92 tam měl nějaké problémy, takže ten si někde poškodil svůj vůz. A tady on už byl asi v boxech, nebo jsem si toho nevšimnul. Nejsem si jistý, ale to by asi nebyl safety car, kdyby se tam stala jenom nějaká... Podle mě tam muselo nějaké auto skončit a nejsem si jistý, jestli papagaj to tam... Myslím si, že papagaj, že ten doteďka jel, že to tam někdo ne, rozvěsil. Tak pardon, byl to papagaj, omlouvám se, díky za ty. Je to tak, teďka to tady vidíme, vlastně papagaj left session, takže... Papagaj tam měl problémy. Aha, na trati tedy máme tuhle tu chvíli Aston Martin safety car, který tam čeká za tou první zatáčkou, která je vlastně pro jezdce až nekonečná na levou ruku, velice rychlá. Mluvil o této zatáčce Jirka video. Kdy obzvlášť zamokrá tato zatáčka náročná. Tak tady už vidíme safety car Aston Martin. Tak co, rozjede se? Jo, rozjede. Ten Tickstra musel ještě hodně zpomalit, aby ještě nepředjel ten safety car, který se rozjížděl. Takže řekl bych, že tak jedno, možná dvě kola safety car bude na trati, takže my si tento čas zkusíme zkrátit naší reklamní přestávku, takže Chorky, připrav se. Barsa is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E.
Pozor na to, pozor. On se tam s někým trefil, nebo to tam rozbil sám? Nebylo to. Přišlo k Alfa Tauri nebo Red Bull, ale možná se pletu. Tak to mě mrzí, omlouvám se, měl jsem tam neskutečný komentář k té kolizi, která tam byla. No to mě mrzí, jestli to neslyšeli. Nevím, kdo to tam byl, kdo tam do toho by ho ještě narazil, protože jinak by to tam podle mě to by jenom poslal jakoby do stěny, jako do hrazení, ale pak ho tam někdo smetnul a ulomil mu vepředu kola, takže nevím, kdo to přesně byl. Možná, že jste si toho všimli vy u televizních obrazovek, bylo to tak rychlý, já jsem tam viděl, jak kluci vyjíždějí z boxu, to jste tam určitě viděli i na kameře a bylo tam vidět, jak to by chytá ten přetáčivý smyk, snaží se to pochytat. Ale bohužel se mu to nepovede, takže je tam jeden náraz do stěny a pak vlastně ho to katapultovalo na druhou stranu a tam bohužel to jezdec, který jel za ním, taky rychle rozjetej, tak samozřejmě už nestihnul zareagovat, nevěděl, jestli zleva nebo zprava a bohužel to by teda závod, dnešní závod nedokončí, což je samozřejmě voda na mlýn pro Leventixe, Bobo Gamese, kteří zase to by mu odskočí, no, nějaký ten bodík. Samozřejmě konec závodu nám ukáže, o kolik to nakonec bude, nebudeme předbíhat, může se stát ještě cokoliv. Takže v 16. kole na trati safety car. Tam bylo vidět, že i na tom výjezdu z boxu i Leventix se snažil co nejrychleji vlastně z těch boxů dostat, aby tam spadl souboj s Tobím. A já jsem tam právě viděl záběr, jelikož jsem měl přepnuto na jednoho z jezdců. Tak jak vlastně Toby byl už roztočený v prostředku té trati. A Tix vlastně v tom smyku vyjíždí z těch boxů, tak to tam vypadalo jako na tu chvíli na velkou divočinu, ale nakonec na to nejvíc doplatil Toby. A hodně se tam propadl i Tondis, nevím, jestli to bylo tím, že předtím nebyl v boxech. A nebo právě asi to nebyl on, kdo tam mohl kolidovat s Tobym. Protože podle mě nemělo cenu pro Boba a pro Tondy se zajistit zároveň do těch boxů, aby náhodou nedošlo vlastně, že museli dělat ten double a nějak by se tam zdrželi. Takže ještě otázka, jak to tam vlastně proběhlo. No tak já si to tady pouštím teďka kousek zpětně. No a tady zkusím udělat něco to, co dělal kdysi Kája, no, ale já jsem to ještě nikdy nedělal, nebudu to tady zkoušet, ještě by mi ten stream spadnul. Takže jak bude se restartovat, safety car nám zajede. Takže za to bym tam jede Tondis Vetter-Devyr. Takže teď se tam Toby přetáčí. Ne, tak on nechytnul ten manťák z té jedné strany, ale přetočilo se mu to. Chtěl se uhnout z trati a Tondis. To byl Tondis. Já si myslím, protože Tondis se jí propadl tím polem, byl docela dlouho v boxech. Takže jsem to tak typoval a my máme restartováno teď momentálně. Safety car nám zajel do boxu, Leventix si to skvěle pohlídal. Hnedka má 6 desetinek. Na Bobo Gamese, takže, nebo na TTR Boba.
VT je tam teďka na třetím místě, tak ten se tam krásně propracoval. Za ním je Devier Tondis Kubais. Tondis se teď dostal před mistra Kubais. Tondis má skvělý start. Musím říct, ten byl na 7. nebo na 8. místě a po těch boxech teďka už je zpátky na místě 4. Takže ten má... Pozor, Senna tam dělá chybu. Senna se propadá teď startovním polem na 9. místo. A dopředu se teda dostává Jirka Video, takže a dokonce i Adrián se před něj dostal, takže Senna se tam musel ještě otáčet, nejspíš musel couvat na trati a my se teďka věnujeme Vettemu, který se drží těsně za Bobem. Sky Leventix opět upaluje, pádí, jak by řekl se slavné ruské pohádky Nupagadí. Tak prostě teďka Leventix letí jak s větrem o závod. No já teďka koukám, co aby. Ano. Tu je hodně zajímavé s gumama. Si můžeš zapnout i divákům, třeba si tam podaří dostat teď. Tak už tam přestalo pršet, je to tak. No právě, ale Fete, Tondis, Bobo, ne Bobo už přezul, takže pardon, Fete, Tondis a Devier. Ti jsou na intermediích, dokonce Tondis je má jako úplně čerstvé. On jediný nazul, jako nenazul tu suchou směs. Tak teď nevím, jestli udělal v boxe jenom nějakou chybku, anebo se tam chystá ještě nějaký dešť, že bude pokračovat on to risko. A potom je tam vlastně Devier, Jirka a Ayrton Senna, kteří jsou taky na těch. Devier už teď přezouvá v boxech. Senna taky v boxech, takže počítám, že taky přezuje už na tu suchou sadu. Ale zatím Fete, Tondis a Jirka Video jedou na tom Intermediate a snaží se to asi natáhnout co nejvíc, aby potom mohli přesout už jenom na tu měkkou směs a dojet závod dokonce na jednu zastávku. Tak Tondis už útočí na Veteho a dostává se před něj, aktuálně tedy třetí místo, ale kluci podle mě pojedou teď do boxu, podle mě není na co čekat. Nemá cenu to prodlužovat, zůstávat dál na trati, nevypadá to, že by mělo začít pršet. Takže to, co jsem předpovídal, že by ten déšť měl ustát, tak se děje tak, je to tady aktuálně v 18. kole. Jezdci, kteří na tom určitě vydělali, tak Leventix, Bobo, Mr. Kubais, Asha, Adrián, Irso, teď i Devier v boxech pro medium pneumatiky, Senna, medium pneumatiky, Romeo má také softy. A Gianni, ten bohužel ztrácí už minutu 25, takže Jirka Video, teď corn cutting, takže další warning a bohužel už jich nazbíral tolik, že je z toho další časová penalizace. Vidíme tam v souboji, kromě Tondise s Kubaisem, tam ještě bojuje Asha s Vettem. No mě by zajímalo, proč teda Vette nejde do boxu a jede dál na intermediátkách. On už má na nich 18 kol teďka už na to. No tak to nevím, co se teďka honí tady tomuto jezdci v hlavě. Každopádně Tondis reaguje a ještě tam má nějakou časovou penalizaci, kterou no tak snad to nebylo ještě za tu kolizi s Tobym. To by bylo velice nepříjemné, že by tam ještě za tohleto schytal něco. No Tondisový ten závod opravdu v té druhé polovině se doslova rozsypal, protože ten byl stále na třetím, čtvrtém místě. Potom vlastně po té srážce tam s Tobym plus teďkom vlastně přezul asi špatná volba, že si neuvědomil, že když jel vlastně po druhé do těch boxů, že tam určitě musíte změnit tu směs, jinak vám to dá tu vlastně, kterou máte, takže on tam podle mě udělal jenom chybu v těch boxech, že tam zazmatkoval a asi zřejmě toho stalo. Opět další pozice, protože musel jít do boxu znova. Tak to je škoda, to je velká škoda, že nedokázal zareagovat nebo třeba včas přepnout na tom volantu směs pneumatik. Je to poměrně obtížné, zkuste si to někdy sami v těch vysokých rychlostech a vůbec reagovat takhle promptně, když nastane nějaká takováhle situace, mění se zároveň podmínky na trati, tak buďte na to zkrátka připravení, víte, co máte dělat, nebo najednou si prostě řeknete, no tak já to zkusím, ale pozor, tady je teďka někdo
nějaký pomalejší vůz, kdo to je? VT. Pustil Irsa před sebe, ale Adriana už rozhodně pustit nechce. Ale myslím si, že to... On má ještě pořád ty no. Intermediálky, já myslím, že teď už mu úplně odešli, protože jde do boxu, že už to nedrželo, proto tam to vypadalo, že Irsa pustil, ale on už prostě neměl grip na to, aby s ním mohl vůbec bojovat, takže tam asi došlo k tomu, že už ta guma úplně odpadla, že by mu hrozilo, že může třeba i prasknout. Takže to se v této hře může stát taky, že se přehřeje třeba, nebo že ztratí ty své vlastnosti, jak by neměla, a můžeme vidět, že VT se nám vrací na tráť se svou Alfou Romeo na momentálně 10. místě a přezvůl na tu měkkou nejměkčí sedu pneumatik červenou. V boxech byl také Ayrton Senna, ale bohužel získal tam hnedka časovou penalizaci za příliš vysokou rychlost, takže tu si tam samozřejmě hnedka odbyde a propadá se startovním polem až na předposlední místo. Vepředu Skylontics si zatím drží zhruba ten dvouvteřinový náskok na Skylontixe. Tady teďka konkrétně máme Boba, kterému už asi tyhle ty podmínky budou behovat podstatně lépe než ty mokré, které naopak neskutečným způsobem sedly Levontixovi, a budeme to samozřejmě sledovat. Tento souboj na prvním a druhém místě. Boba teď zjel dokonce nejrychlejší kolo závodu. Když se podíváme na pořadí, tak Skylontix má 216 bodů, Bobo Games 213, no a Toby, který má 197 bodů, tak ten dneska ještě něco málo ztratí. No každopádně pro ně je to obrovská škoda. No a Bobo Games, podívejte se na to, už má jenom 1,2 vteřiny. Teď to stáhnul během jednoho kola, podle mě nějakou tu vteřinku. Bobo Games si připsal nejrychlejší střední sektor i ten poslední sektor, takže Bobo Games už je v dostřelu. Podívejte se na to, Levontix asi nedokázal optimálně zahřát ty svoje softy a jak by řekl Doc, nedokázal tam dostat tu teplotu. Aha, na trať nám vyjel safety car a to bude kvůli Senovi. Vypadá to tak. Vypadá to tak, že jeden z vozů Ferrari už nám nepokračuje v závodě. Podle mě to byl asi Senna po vyjetí z boxu, podle mě udělal nejspíš nějakou chybičku. Já jsem tam viděl tu ikonku, jak svítila vlastně v podstatě ve třetí zatáčce. Je to tak. Ferrari končí, no. V podání Senny. Takže bohužel Ferrari dál nepokračuje. Bobo Games je těsně pod vteřinou za Lentixem, ale kluci teďka dojedou safety car a startovní pole se nám tam celé seřadí a budeme mít poměrně zajímavý vývoj závěru závodu. Safety car podle mě bude ještě tak, já nevím, ve 23. možná ve 24. zajede až do boxu, takže pak se bude závodit ještě zhruba cca 4 kola, ale to už bude celé to startovní pole sité. Podívejte se na to, ještě Mr. Kubajs zel do boxu až taky ještě pro čerstvé softy. Zajímavá strategie. No, tohle to ještě může mít nějakou dohru v závěru závodu. Kluci budou mít čerstvé pneumatiky, takže možná budou mít maličko navrch třeba oproti klukům vepředu. Co ty na to, Zoty? No, myslím si, že určitě. Áša ten to bohužel nestihnul se dostat před Adriana, ale Mr. Kubajs ten to stihnul. Je to tak, ten to vydělal hodně. Takže, no, myslím si, že Mr. Kubajs má takového žulíka v rukávu. Má, tak uvidíme, jestli se mu ho podaří vytáhnout a pokusí se zaútočit po tom, co nám skončí safety car. Což bude samozřejmě nějakou chvíli trvat, teprve teď ho vlastně postupně to celé startovní pole dojíždí, sami to vidíte teďka i na minimapce, že za safety kárem je jenom Bobo a teda Skylontix a Bobo
Za chviličku je dojede Mr. Kubajs a další jezdci. Samozřejmě safety car samozřejmě nemusí zajíždět do boxu, nebo nečeká na to, až se seřadí celé startovní pole, může klidně zajet dříve do boxu, ale to určitě ano. Ale teďka ty světla ještě blikají a jsme už v posledním sektoru a jak jistě už dobře víte z našich streamů, tak pokud safety car přestane blikat při nájezdu do posledního sektoru, tak zajíždí do boxu, takže tady na okruhu nebo na autodromu Soči bude ještě jezdit minimálně další kolo. Jsem teď zvědavý, jestli Mr. Kubajs bude mít na těch čerstvých gumových dostatečné tempo na to, aby se udržel s Bobem a s Leventem. Teď mají teďka 7 kol vlastně staré pneumatiky, ale čím díl tam bude ten safety car, tím líp pro ně samozřejmě, protože s tím safety carem ty gumy jste schopni šetřit. Nemusíte na ně tak moc tlačit, takže se vám prodlužuje ta životnost. A jim se prodlouží o minimálně 2 další kola. Když to tak vezmu, že safety car vlastně když zajede, tak to většinou trvá ty 3. Takže jsem ještě zvědavý, jak to všechno bude vypadat, jestli tam ten rozdíl v těch pneumatikách, jak jsi ty zmiňoval, čem by teď Mr. Kubajs měl mít tu výhodu, jestli se to tam projeví, nebo se to neprojeví. Kdybyste to chtěli vyjádřit nějakým způsobem v procentech, tak kluci vepředu u těch 6-7 kolech 20% pneumatiky. A Mr. Kubajs, ten tam má teďka 2%, takže něco málo tam kluci ty pneumatiky mají sjeté. A jak jsi říkal, čím déle bude ten safety car na trati, tak samozřejmě lépe pro ně, budou na to moc šlápnout. A Mr. Kubajs už nebude mít tak výraznou výhodu samozřejmě. A teď už máme sucho, bude DRS, což taky docela dost mění věci. Že dokud nám přešlo, tak samozřejmě nebylo povoleno. No a my teď uvidíme, co se nám začne na trati dít během těch vlastně 2-3 kol a jestli to dobře. Myslím si, že safety car možná zajede teď, uvidíme. Tak, projeli jsme jistý. Teďka, je to tak, máme to tady i na titulku krásně, Race Control. Komisaři rozhodli, že safety car zajede teďka do boxu, to mi to hnedka připomnělo takovou tu hlášku. Michael, no. Ale jsem zvědavý, protože tím pádem nám se vlastně jako kdyby DRS povolí, myslím si, až v dalším kole. No, určitě. To za další 2. V prvním kole to určitě nebude, myslí. Takže... Takže potom ty poslední 2 kola budou asi jako... Myslím, že nás čeká pěkný závěr. Bude to hot, takže dámy a pane, připravte se na to. Sky Leventex si tady vede... Startovní pole podle mě už na to každou chviličku šlápne. Děje se tak teď právě, podívejte se na to. Kluci zareagovali super podle mě, Bobo s Kubajzem, to tam bude mít teďka těžké Levent. Tak Leventex tam teďka zaujímá tu defenzivní stopu, Bobo Games útočí zleva, zprava, ne. Tak nakonec ne, přece jenom tam ten prostor nebyl na zaútočení, ale pojďme se podívat na Kubajze, který je právě za Bobo Gamesem. Náročná technická pasáž. Tady se kluci musí soustředit, hlavně neudělat nějakou zbytečnou chybičku. Takhle v závěru závodu přijít o ty přední příčky, to by se určitě klukům nelíbilo. Bobovi ani Leventixovi, obzvlášť když prostě chtějí co nejvíc utéct, to by mu. No, Mr. Kubajs musím říct, že se drží, asi tam ta výhoda trošičku bude. A určitě chytili dobré tempo teď a podívejte se, já myslím, že... Takže TTR Bobo se bude muset za chviličku víceméně koukat více do těch zrcátek, než před sebe. Čtyři desetinky rozdílu tam je mezi něma. Mezitím nám tady bojuje i Aša, hnedka za nima. Čtvrté, páté místo Aša, za ním nalepený Tondis na centimetry. Zadní křídlo nadspané skoro pod zadním křídlem Aši. A opravdu teďka tam probíhá taky krásný souboj. Romeo teďka 6. místo, což si myslím, že je taky super. Takže ten byl vlastně po kvalifikaci, myslím, že 7. nebo 8. Daří se mu držet. Celkem slušné tempo. A Tondis teďka využívá toho slipstreamu, ale nemá tu dostatečnou rychlost.
Aša ten zase využívá RS a zatím nedává Tondisovi šanci nebo příležitost na to, aby ho předjel. Pojďme se podívat. Adrian, se nám tam teď nějak propadl pořadím, jo, až na 9. místě, tam kleslo 2 nebo 3 místa. Takže tam se asi přihodila nějaká nehoda nebo nějaké roztočení nebo něco takového. A Tondis nepřestává tlačit na Ašu. Má ho. Aša určitě už plné zrcátka. Krom jiného. A pozor, Skyloven těch 3 vteřinová penalizace. Já jsem si to všiml až teď. Kubajs taky 3 vteřinová penalizace. Já tam rychle najedu na to, kolik kluci mají, no tak se podívej se na to, Bobo je bez penalizace, Skyleven Tech 3 vteřiny, Mr. Kubajs 3 vteřiny, takže ono vlastně i kdyby Kubajs předjel Bobo Games nebo Leven Tech, tak by ještě musel najet 3 vteřiny, no. Leven Tech má taky, takže momentálně by zvítězil Bobo Games v tomhle rozpoložení. Druhý by byl Leven Tech, třetí by byl tím pádem asi pořád Mr. Kubajs, takže on má za sebou, má Tondise. O 3 vteřiny, takže pokud by měl 3 vteřiny k času. A DRS bylo tak... právě teď povoleno komisaři, takže kluci teďka budou moci využívat systém otevření zadního přítlačného křídla a Bobo Games toho okamžitě využívá a přitahuje se na Leventixe a stejně tak i Mr. Kubajs. No tady se budou dít ještě věci, máme 2 kola dokonce. Dámy a pánové, 13. závod 6. sezony, okruh Autodrom Sochi nabízí neskutečné drama v závěru závodu. Leven Tech se musí jenom dívat do zpětných zrcátek a sledovat pokusy o útok od Bobo Gamese, ale aby si aspoň vyzkoušel prostě ten boj, přestože tam ví, že tam má tu penalizaci, tak zkrátka chce vyhrát. Tondis dostal taky teďka 3 vteřiny. A tak... Tak v závěru... Zase je to jinak. Všechno jenom, tak ještě Bobo. Zatím se drží, ale myslím a si, Bobo Games má 2 warningy, takže Bobo Games ještě 1 warning a je na tom stejně jako ostatní kluci. Takže se by se nám to krásně srovnalo a byl by to ten pravý souboj na trati. Mezitím se nám Romeo posunul ještě o místečko, víš, už je 5. Předjel tam někde Ašu. Ten, co zatím drží za Ašou, je nalepený VT, tam taky probíhá souboj těchto 3 jezdců. Ale my určitě musíme sledovat ten start, nebo tu přední část toho startovního pole, pardon. Je to tak. Se nám teď budou dít věci v posledním kole. Kluci teďka najíždějí na startovní cílovou rovinku, opět otevřená zadní přítlačná křídla. Ale ty rozestupy jsou poměrně velké na té rovince. To vypadá, že jsou kluci daleko při těch vysychlých rychlostech, ale jinak jsou těsně za sebou 3-4 desetinky. Bobo Games ztrácí na Leventixe půl vteřinku necelou a to samé i Mr. Kubajs na Boba. Bobo si ale bohužel vyždíval baterku, mám teďka jenom nějaký 6%. A myslím si, že to vsadil všechno na tu rovinku, ale tam to nevyšlo. Teď už to bude mít hodně těžké, podle mě, se dostat před Leventa. Ještě stále samozřejmě tam ta druhá DRS zóna, ta taky bude hrát svoji roli. Ale nemyslím si, že momentálně s takovým gapem, který má nějakých 7/10, by se tam dokázal přitáhnout až o tolik, aby mohl zautočit, to si nemyslím, dotáhne se určitě hodně těsně k Leventovi. Tak a bohužel Tondis další penalizace, takže už má 6 vteřin na konce, Romeo 9. Máme tady poslední kolo dnešního závodu. Dokonce jsou 4 zatáčky, tady to nebezpečné SIčko, Leven Tech už to uhájí, nicméně po té penalizaci se propadne na 2. místo. Bobo Games tady dojede na 1. místě, za chvíličku nám to skočí na infografice, takže Bobo 1., 2. Sky Leven Tech, 3. Mr. Kubajs, 4. Tondis, Romeo ten má penalizaci, takže ten poskočí nebo propadne se až na 8. místo, podívejte se na to, takže nakonec 5. Vettel, 6. Devir, 7. Aša, 8. Adrian, 9. Romeo a závod teď na 10. místě dojíždí Irso, mezi tím tam do cíle dojel Gianni 92,
předchozí gamer, tak Bardjak Jani. Takže okruh v Soči poskytnul krásné drama, možná, že to mohlo být dramatičtější, já se omluvám, já jsem vůbec nestál ten safety car z infografiky, Zoty, ty mi taky nic neřekneš. Ježišmarja, já jsem si to taky totiž nevšiml. Já asi přestanu používat tady, jsem si tady na sebe vymyslel takový bitch. Je to hezká pomůcka do streamu, ale jak člověk prostě začne komentovat, tak pak už jako není moc režisér. Driver of the Day byl vyhlášen VT. Vlastně v rámci hry. No a tady už se raduje Bobo Games z prvního místa. A šampaňské na něj stříká Levantix a připojuje se tam ještě Mr. Kubajs. Takže tady je radost všech tří jezdců. No a já si myslím, že je čas na to, abychom se přesunuli do našeho pozávodního studia. A já už si tady začnu zvát jezdce. A myslím si, že my jsme si měli pozvat určitě top trojku. Mr. Kubajze jsme tady snad ještě neměli. Takže dej mi chviličku, za ty zkus nějak zabavit mezi tím naše diváky. Pokusím se. Já myslím, že tady všichni asi sledují reálné revědničky, takže by mě docela i možná zajímalo, kdo sledoval představovačky. Tuším, že byl Aston McLaren, Red Bull, to je taková maketa. Tam moc toho neukázali, ale jako ukázali aspoň to zbarvení. Plus tam byl vlastně Haas. Tak za mě teda Aston s McLarenem mají nádherné designy, jestli tak zůstane. Co se týče toho zbarvení, tak McLaren šel trošku tou Gulf Leverkou a Aston má takovou tu British Racing Green, ale teda daleko hezčí, než byla minulý rok. S takovou tou... Mm-hmm. S tou vyřvací zelenou, tak by mě zajímalo, co se tady nejvíc zatím líbilo lidem, co to mohli sledovat. Tak, díky. Já Zoty se přesunu do té růmky, kterou máme tam volnou pro všechny jezdce, tak když tam, okay. Když tak se přesuň se mnou, ať to máme zvukově všechno zajištěné. Takže my jsme se tady virtuálně přesunuli do rozhovoru pro závodníky a já už tady zvu Mr. Kubajze. Tak kde pak ho máme? Takže jestli nás tady kluci ještě posloucháte po streamu, tak Mr. Kubajz do studia. Určitě bych chtěl i Skye nebo Levantixe. Nechápu, proč jim nemůžu poslat jednoduše, že nemůžu pozvat tady z této romky. Tak, tak Skye tady máme, Levantix tady máme, Boba a ještě bych tady chtěl Mr. Kubajze, tak šup, pozvánka, kluci vydržte mi, hnedka si vás vyspovídám, tak Mr. Kubajz už tam má pozvánku. A říkal jsem si, jestli bychom sem znovu nepozvali Tobyho, jestli by nám nějak nezprostředkoval tu situaci, ke který tam došlo vlastně při safety caru. Tak. Mr. Kubajz zatím nereaguje. Ale už tady kluci tagujou v chatu, že rozhovor, takže chvilku, no ne chvilku, teď hned. Mně to je jasný, že tam jako oslavuješ, ale tak už je tady. Dobrý, chvilku, tak. Vydrž. Tak, takže vítám tady top trojku v pozávodním studiu, takže v pořadí na prvním místě teda Bobo Games, za ním Levantix a na třetím místě Mr. Kubajz. Čau kluci.
Čau. Tak. Já to chápu, Leventix, že jako tenhle ten pozdrav, jako, že byl teda smutný, slyšeli to i diváci, ale takhle se prostě s náma nemůžeš přivítat, ne? Kéž by to šlo jinak. Kéž by to šlo jinak. No tak dobře, tak hele, zeptám se, kde jsi tam pozbíral ten warning úplně na konci? Hele, já jsem za celý závod neměl ani jeden warning. Doslova ani jeden. A no. Já jsem to pozbíral po tom posledním safety caru všechno, protože zbývaly 4 kola do konce, od třetího už DRS-ko a tady člověk, jak je v DRS vlačku, tak absolutně nedá se tomu ubránit tady. Nedá. Když vždy máš ERS-ko. A já jsem se proto snažil ujet, aspoň nějak, jako, ať se dostanu kolem té sekundy a za dvě si můžu sám, u třetího, to bylo to poslední, myslím, nebo předposlední, já už ani nevím. Tak já jsem tam i zpomalil lehce, prostě jak mi to nedá ten warning a stejně mi ho jí dalo, tak já jsem říkal, tak a nebudu se k tomu vyjadřovat. No měl jsi neskutečný tempo, vlastně při tom mokrým, v té mokré první části nebo první poloviny závodu, to si kulkům ujel asi na 11 vteřin, takže nějak jsi jako víc trénoval na mokru, nebo čím to bylo způsobený, že si klukům takhle ujížděl? Ne, jsem, co se týče do mokra, tak jsem odjel jeden závod, vlastně s Bobem, ale co se týče do setupu, tak já jsem nepoužíval vůbec jako wet setup nebo tak, měl jsem prostě setup na sucho, jenom jsem dopředu přidal křídlo a změnil diferní zvíc. Tohle byl setup na sucho normálně. Tohle byl setup na sucho. No tak jako to tempo bylo neuvěřitelné, no. Já si myslím, že asi prostě ti to sedlo líp než ostatním klukům, no. No, Bobo, ty jsi zajel v podstatě nejčistější závod ze všech jezdců. Jo, ještě Vete, ten neměl ani jeden warning dokonce. Ty jsi měl dva, když se tady podívám do telemetrie, takže jak ty jsi viděl ten dnešní závod? Po tom, co jsem se vlastně na tom mokru zasekl za Tobym, tak jsem viděl jenom, jak Levent ujíždí a já jsem viděl od toho právě tréninku, že na Leventa prostě na mokru nemám, že on mi třeba dává sekundu na kolo a takhle, ale za tím Tobym jsem byl fakt zaseklý a fakt mi pomohlo to, že jakoby risknul a já zajel okolo dřív na ty softy a roztočil se u vjezdu u boxu a málem mě vlastně i trefil, no. Takže já jsem těžil hlavně z těch safety carů. No a poprvé ve studiu tady máme Mr. Kubajze, ahoj. Tak, teď jsem tě neslyšel, nebo nevím, jestli je problém. Jo, už je to lepší, už tě slyšíme, ahoj, ahoj. Vítej, vlastně to je tvoje premiéra tady v pozávodním studiu, pokud se nepletu. Jo, jo. A nemám tak najetý statistiky, je to tohleto tvůj nejlepší výsledek tady? Jo, to mám své nejlepší výsledek zatím. No, tak řekni nám, jaký máš dojmy z toho dnešního závodu, ten začátek, který byl za mokra, potom několik, vlastně my jsme tam virtuální safety car několikrát, měl jsi dobře naplánovaný všechny strategie, vyšlo ti to, trefil ses? Ale aby řekl pravdu, tak od začátku jsem si říkal, že mi to je všechno jako úplně stopce, protože za první jsem zjistil, že jdeš. Já jsem neviděl ani jedno kolo v trénincích, ani jedno se neviděl na dešti. Takže to jsem si říkal, to je jako můj konec. Ale potom to tam jakž tak mi potom začali ujíždět, já jsem se furt plácal na tom pátém místě. Začali mi ujíždět a já jsem říkal, no, to je v háji. A potom přišli safety cary. Takže to jsem se trošku přiblížil, no ale potom mně přišlo, jak kdo to byl předem, Leventix s Bobem zajel do boxu, já si říkám, já jsem za nima zajel taky, říkám si, tyho asi vědět co dělat. No ale potom jsem si říkal, tyhle, já jsem asi měl zůstat jako na prati, ale nakonec to vyšlo. Věděli, co dělat, já jsem se viděl jima, protože já jsem vůbec tu chvíli nevěděl, co dělat. No, tak jako nevěděl, jestli mám zůstat na trati, nebo je do boxu na softy, vůbec se nevěděl. Jo.
My tohle to probíráme docela často, jak tohle to kluci mají naplánovaný a ty zkrátka jakoby ty simulace si, nebo ty situace si jakoby nasimulujou, jo? Že si řeknou prostě vědí, kde je jakoby to okno, kdy mají zajet do těch boxů a pokud nastane nějaká nečekaná situace dřív nebo blízko týhletý, tak v závislosti na to prostě mají jasně v sobě zabudovanou prostě nějaký reflex, že jo, když to bude takhle, tak si tam jedu pro softy, když to bude takhle, jedu tam okamžitě do boxu a beru si tyhle ty gumy. Takže jestli si takhle kluky kopíroval, tak asi si myslím si, že si udělal dobře, že kluci vepředu, ty tam mají rozmyšlený vždycky dobře. Ale může se stát, že potom někdy to má rozmyšlení každý jinak. Myslím, že jsme to v nějakých předchozích závodech viděli snad u Boba, že to měl rozmyšlený jinak. No ale dneska byla ještě jedna zajímavá situace a ta nastala ve chvíli, kdy byl safety car, ale bohužel ten safety car tam nějak jako nechytli některý kluci a zajížděli pak do boxu okolo později, tak jsme čekali, že se to tam nějak promíchá, ale byla tam zajímavá situace, kdy kluci vyjížděli z boxu a už je tam mělo předjíždět Toby, ale kluci, já nevím, jak jste to viděli vy ze svého pohledu, tuhletu situaci, Levon, Tixi, Bobo? Hele, no vlastně... Tebe se to asi nedotklo, ale ty jsi byl hodně vepředu, takže Právě, že ani moc vepředu jsem nebyl, no, jak já jsem vyjížděl z boxu, tak to bylo tak nějak tak akorát vyloženě. Mm-hmm. Nemluvím o to, že to klouzalo jak cip, ale nějak jsem to jako ještě ukočíroval, ale jsem se roztočil v boxech i kvůli tomu. Mm-hmm. Ale já jsem vlastně vyjel a Čaj byl vlastně, no, to by byl přímo za mnou a najednou jsem viděl, jak on se tam úplně roztočil a stala se tam nějaká mela. Ale vzhledem k tomu, že já už jsem vyjížděl z boxu a i kdyby měl jako větší tempo, tak tady toto už je zavodní dráha výjezd z boxu, takže správně bych měl mít já to první místo, tak jako tak. Tak já jsem chtěl pozvat do studia ještě Tondise, ale ten mi tady píše, že nemůže na rozhovor, no tak to nechápu, tohle to prostě je nějaká... Tonda musí něco řešit ještě, on mi to říkal. Jasně, dobrý. No tak tuhle pozávodní etiketu si budeme muset nějak nastavit teda. Ne, ale dobrý. Tam na tom výjezdu z boxu to bylo hodně to. No, bylo to divoký, já jsem si to tady pak jako pustil jakoby ze záznamu, chtěl jsem to ještě nějak dostat do vysílání, ale ještě nemám tyhle ty režiserské zkušenosti a la Kája nebo Stick, který to tam umí přes kliknutím tlačítka dostat do vysílání. Ale viděl jsem to tam, to by tam dostal smyk, to bylo ještě ta situace, kdy bylo mokro na trati, a zrovna, když jste vyjížděli nějak z boxu, tak vás tam měl a v plné rychlosti tam dostal smyk, jako, a přitom ani nepřejížděl přes nějaký obrubník podle mě, ale zkrátka dostal smyk a vypadalo to, že prostě jako, nebo šel jakoby na kraj dráhy, tam narazil a Tondis, to bylo prostě už samozřejmě ve vysoké rychlosti tam už kruci jedou podobně vysoko přes 200, takže Tondis tam nestihnul zareagovat na Tobyho, prostě nevěděl, jestli ho vezme zprava nebo zleva, ale nakonec toho byl čelní náraz a Tondis Tobymu vlastně ulomil přední kolo, jo, a tím vlastně pro něj závod skončil, takže alespoň takhle nějak jako slovně jsem se vám pokusil tu situaci takhle jako přetlumočit, jak k ní došlo nebo co se tam stalo, určitě se na to pak můžete podívat ze záznamu, nevím, jestli to by streamoval dneska nebo o Tondis, tak určitě i z jejich pohledu vlastně se potom podívat, jestli tam s tím ještě šlo něco dělat nebo nešlo, nevím, já si myslím si, že ne, že to byla rychlost podle mě tak 250 tam možná, jestli kluci tam jedou možná i víc a vzít ty rychlosti, asi už s tím asi nešlo nic dělat. Onda mi to popisal vlastně do vysílačky, my jsme na partině a
on říkal, že vlastně to by se odrazil doprava a potom vlastně začal culat doleva a on se mu nestihl vůbec vyhnout, no. No, to jsou situace, bohužel k tomu došlo, Tondis musel reagovat tím, že potom jel samozřejmě do boxu, takže se propadnul, proto by ho ten závod skončil, škoda, samozřejmě vy se asi budete se s Leventixem radovat, poskočíte mu a ten souboj asi tam bude pro vás takový možná jasnější, ale může se stát samozřejmě ještě cokoliv, závodu do konce sezóny je ještě poměrně dost. Já se tady zkusím rychle podívat, kde mám kalendář. Tady ho mám v živém vysílání a ho tam pošlu. Takže příští závod se jede v Singapuru hnedka za týden. Bude to 14. závod. No a pak nás ještě čeká Japonsko, Amerika, Mexiko, Brazílie, Austrálie, Abu Dhabi, Saúdská Arábie, Emilia Romagna, což je v Itálii, Imola a poslední závod bude v Portugalsku 15.5. No, jdu se podívat do chatu, jestli tam nemáme třeba i nějaký dotaz na vás z chatu. Tak tam se asi sezotím, ještě někdo povídal, ale vypadá to, že už tam žádný dotaz na vás, kluci, není. No já nevím, jestli Zoty, ještě ty nemáš nějakou otázku na kluky? Asi myslím, že ne, asi, že jsme se tak dozvěděli všechno, co jsme chtěli vědět. Tak jo, já si myslím, že už je čas se rozloučit, děkujeme vám za pozornost, těšíme se na vás opět příště u některého z dalších závodů, mějte se krásně, dobrou noc a zase někdy, čau. Mějte se pěkně, čau.